Hoštice, barokní zámek se zahradou v centru vsi. Zámek byl postaven v 17. století a v roce 1777 byl přestavěn. Okolo roku 1880 byl ještě rozšířen. Dnes je zámek v soukromých rukách a je tedy nepřístupný. Zámek je objemná, jednopatrová budova, v hlavním průčelí má hraně barokní portál. Chodby v místnosti a přízemí mají křížovou klenbu. Zámek má takovou krvavě rudou fasádu a odehrával se zde děj jednoho z filmů z trilogie Zdeňka Trošky Slunce, Seno.